Tak, zdravím zase z Kennedy Meadows. My teďka právě vyrážíme z General Store zpátky na trail do Sierry. Už mám teda Ice Axe, mám Berken, který je zbalený v batohu, plný jídla. A můj batoh má teď aktuálně kolem 18 kg s vodou, takže jo. Myslela jsem si, že to je lehčí upřímně, protože mi to přijde, jak kdyby na zádech nic nevdala, takže je to fajn. Bála jsem se hodně té váhy s Berkanistrem a s Cepínem, ale je to dobrý. Takže jdeme na to, tamhle mám svou skupinku a už se nemůžu dočkat. Silently, all my destinations will accept the one that's me, so I can breathe. Circles they grow and they swallow people whole. After lives they say goodnight to wives they'll never know. And a mind full of questions and a teacher in my soul, and so it goes. Dobré ráno, den číslo 68, Pacifická hřebenovka je 4. června, přibližně 8 hodin ráno a my se vydáváme na cestu. Teď jsem ušla asi jenom 0,1 míle. Čeká nás dneska teda 15 mil, převýšení přibližně 1200 metrů stoupání teda. Takže tak, jdeme na to. Jinak včera jsme teda spali u řeky, takže ráno jsme se zbudili se kondenzací na spacích, takže jsme je ještě vysušovali, proto vyrážíme až teďka kolem 8, ale dáváme si na čas, nikam nespěcháme. Tak tohle vám musím ukázat, protože to je nádhera. Fakt úplně jsem z toho na měko, koukejte. Úplně to vypadá jako dveře do Sierry. Boží. Tak já se hlásím po obědové pauze. Dala jsem si vysušený lazaně, bylo to výborný. A teďka teda jdeme dál. Jsou asi v půlce, takže před náma ještě asi nějakých 8 mil. A je to teda dneska náročný. Po jednom týdnu vlastně nic nedělání, ale s tím jsem tak nějak počítala. Věřím tomu, že ta síla bude zase brzy zpátky. I feel part of everywhere. Underneath my being is a road that disappeared. Late at night I hear the trees, they're singing with the dead overhead. Leave it to me as I find a way to be. Consider me a satellite forever orbiting. I knew all the rules, but the rules did not know me, guaranteed. Wow, Anet, co na to říkáš? Wait, it's discombobulating.
bojím se promluvit. Is this the lady? Yeah. Máme tady výzvu toho, kdo vyhraje, komu to spadne dřív. Pardon, ale já jsem to ještě nedospecifikovala. Má to zůstat na hlavě, když se zvedáš. Pokus číslo 2. Please stand up for the champions. Takhle se bavíme na PCT. Wow. Wow. Dobrá práce. Now on one leg. Hey! Easy peasy. Tak, máme tady poslední 2 míle necelý a stoupání asi 350 metrů. Možná budeme dávat víc, uvidíme, jak se budeme všichni cítit nahoře. Každopádně to bude v nějakých 3000 metrech, takže možná se budeme snažit jít dál, aby jsme zase klesali dolů a nespali jsme tak vysoko, ale uvidíme, jak to půjde. Je to teďka hodně strmý, takže to dává zabrat, ale zmákneme to. Našli jsme si tady tohle parádní místečko. Ostatní si dávají večeři, já už tady dávám jenom svačinku. Co na to říkáš, Barunko? Je to krása. Zdravím do Česka. Nádhera. Dobré ráno, den číslo 69. Pacifická hřebenovka. A my teda startujeme. Já už jsem zadýchaná. Je zima. Je asi 7:30 ráno. A dneska nás čeká teda zase přibližně 15 mil a stoupání kolem 1000 metrů, možná víc. Takže uvidíme, jak to půjde. A vzbudila jsem se se skvělou náladou. Mám být hezký počasí dneska, nemá pršet, takže myslím si, že to bude fajn. A jdeme na to. Tak opět studený kafíčko ve skoro 3000 metrech nad mořem. Mňam. A samozřejmě teda pitný režim dodržuju poctivě. A můj první sníh v Sierře. Hurá! Jdeme dál. Tak tamhle už je toho sněhu trošku víc. Paráda. Nemůžu se dočkat. Já vím, že to říkám pořád, ale fakt se nemůžu dočkat. Tak, teď jsme na nějaký 6,5 míle hotoví se stoupáním a čeká nás 4 míle klesání a přibližně 2,5 míle rovinky, takže to bude fajn. Pak si dáme oběd a pak nás bude čekat teda zase stoupání nějakých 500 metrů, takže to nejhorší nakonec. A jinak teda teďka jsem v 3200 metrech nad mořem, cca, což je skoro stejně jako San Jacinto. A musím říct, že se cítím skvěle oproti San Jacintu, kde jsem měla hrozně vysoký tep a cítila jsem, že jsem fakt vyčerpaná. Myslím si, že to bylo z té výšky, tak teďka se cítím skvěle. Takže si myslím, že tělo se zvyká, tělo se zvyklo na hajkování, na všechno. Takže
jsem fakt ráda a myslím si, že bych nemusela mít problém ve vyšší nadmořské výšce, ale samozřejmě uvidíme, jak to půjde, ale mám dobrý pocit, takže super. Už máme po obědě, už jsme u konce s klesáním a teď už zase stoupáme, takže na závěr dne nějakých 7 mil a 500 až 600 metrů stoupání. Honí se nad náma mraky, vypadá to děsivě, za náma taky, takže možná jsem to zakřikla a přece jenom sprchne, ale doufám, že se to zase rozežene. Držte palce. Tak my už zase máme 15 mil a aktuálně jsme ve stejné nadmořské výšce jako vrchol San Jacinto, takže skoro 3300 metrů nad mořem a půjdeme teda ještě aspoň 3 nebo 4 další míle, nakonec teda půjdeme víc, než jsme chtěli, ať máme kratší den před výstupem na Mount Whitney, takže tak. Tak, dobré ráno, je 7:21, 6. června, pátek, den číslo 70, Pacifická hřebenovka. Dneska teda oficiálně končíme 10. týden na trailu. Já jsem zrovna vyrazila z kempu a mám tu přibližně 4 míle k vodě. Včera jsme to nějak nevychytali s vodou, takže mám poslední půl litr, ale je to celou dobu z kopce, takže dobrý. Mělo by mi to vystačit. A dnešní plán je teda něco mezi 15 až 17 mílemi přibližně. Včera jsme dali teda nějakých 17,5 a zítra budeme mít teda už jenom nějakých asi 9-10 mil do basecampu Mount Whitney, kde bychom teda měli dorazit, předpokládám, kolem poledne a budeme mít dost času na to se vyspat, aby jsme pak mohli teda o půlnoci vyrazit na výstup na Mount Whitney. Takže takový jsou plány. Nejsem si jistá, jestli teda Mount Whitney bude ještě v tomhle videu, nebo až v dalším. Proto o tom pro jistotu mluvím už teďka. Takže tak, jdeme na to. Jinak teda pro představu mělo by být asi 7 stupňů, teda podle mýho Garminu. Myslím si, že je to pravda, protože je mi celkem kosa, ale zase se během chviličky zahřeju, jak budu chodit. A v noci teda bylo kolem 1 stupně, ale spala jsem jak nemino, bylo mi teplo. Spala jsem normálně jenom prostě v merínu a paráda, takže fakt ten nový spacák, novej, on už není novej, koupila jsem se hnedka první týden vlastně, ale je perfektní, takže fakt jsem spokojená s tou volbou a můžu doporučit. Kdyby to někoho zajímalo, tak dám odkaz tady pod video, ale on se dá stejně koupit teda jenom tady v Americe, ale třeba ho někdo bude chtít, takže dávám tip tady dolů. Tak nakonec jsem šla prověřit vodní zdroj, který byl asi jenom 0,6 míle od našeho kempu. A narazila jsem na takovouhle nádherný údolí. Krásný. Tráva, konečně tráva a ne písek.
Tak, čas na svačinku. Tady na takovémhle místě. Dnešek fakt skvělý den. Nálada 10 z 10. Terén super, stoupání je pozvolný, takže paráda. A měli bychom dneska dorazit k jezeru, takže je dost možný, že se i vykoupeme, takže co víc si přát. Tak tady leží nějaká lebka, nebo nějaká kost, netuším, co to je. Kdyby někdo z vás věděl, tak mi to napište do komentáře, protože mě to zajímá. Můj první sněhulák v 3300 metrech nad mořem. When I look to leave her, I always stagger back again. Once I built an ivory tower so I could worship from above. When I climbed down to be set free, she took me in again. There's a big hard sun beating on the big people in the big hard world. When she comes to greet me, she is mercy at my feet. Yeah, when I see her pin her charm, she just throws it back at me. Once I dug an early grave to find a better land. She just smiled and laughed at me. Tak co tam dneska máš, Anet? Mám tady pesto pasta a přidala jsem tam ještě sýr a sušený mlíko a česnekovou sůl. S krásným výhledem dneska. Tak, dobré ráno. Já už jsem včera zapomněla natočit závěr, protože jsem byla teda šíleně unavená. Každopádně to byl teda konec 10. týdne, a začátek pohoří Sierra Nevada. A já už teďka jsem teda nachystaná, že vyrazím na cestu. A dneska bychom měli teda dorazit do basecampu Mount Whitney, takže na to se můžete těšit v dalším videu. A zatím ahoj.